Rozhovory s Helenou. Dnešním hostem je opět pan Pavel Vosoba, kouč, podnikatel, autor 5 bestsellerů, ty nejznámější Únik z průměrnosti a Dokonalý život, spolumajitel poradenské společnosti MC Triton. V minulých podcastech jsme si povídali o úspěchu, penězích, slávě nebo na téma Ikarův pád, kdo se bojí, nesmí do lesa. Dnes mám téma úplně jiné. Téma je v jednotě. Pod jednotou já osobně si představuji soulad myšlenky, dění, konání. Součástí toho všeho je komunikace. A to vše je završeno výsledným, viditelným i neviditelným výsledkem. Takový soulad těla a duše, filozoficky řešeno. A to je vlastně taková ta mantra, či dotknutí se božství, jak se říká v některých kulturách a filozofiích. Pavle, téma v jednotě. Co tě napadá jako první? No, úplně první, když to nazvala, protože ty samozřejmě do poslední chvíle přede mnou tajíš to téma, abych se náhodou nemohl připravit, aby to mělo tu spontánnost. Tak mě napadl samozřejmě výrok Sokrata, který říká, i kdyby moje lyra hrála falešně, i kdyby celý můj sbor zpíval falešně, tak já nikdy nesmím dopustit to, abych vlastně byl v rozporu sám se sebou. To je, já když jsem několikrát slyšel tenhle ten výrok, několikrát jsem ho četl a několikrát jsem ho slyšel dokonce přednášet, tak mě vždycky znova a znova vracel do toho, s čím se dnešní člověk potýká. A to je, že ta společnost se mu neustále tu jeho vnitřní jednotu, ten jeho vnitřní klid, ten jeho vnitřní záměr snaží rozbít, aby ho lépe ovládala. Takže to je jako na první to, co mě napadlo. Pavle, já vždycky si říkám sama pro sebe, protože teď tady žiju tady a teď, to znamená, je rok 2021 a už tady žiju několik dekád. A vlastně všichni říkají, že v tuto dobu a odkazují se na dobu minulou. Myslíš si, že vlastně lidstvo někdy vůbec v jednotě žilo? Není to tak, že jenom my přemýšlíme o tom, jak být v jednotě? Já přece nemám žádný důkaz o tom, jak to bylo před 100 lety, 500 lety, 1000 lety a jestli lidé prožívali mantru z toho, že žijí v jednotě a měli vůbec možnost o tom přemýšlet. Nedokážu posoudit, jak to bylo v minulosti, protože to můžu jedině vysledovat z literatury a z historie a tak dále. Já si myslím, že to je současně to hledání jednoty. Já bych to možná ještě posunul dál. Hledání vlastní harmonie, to znamená vyladit se na to, abych opravdu, jak moje mysl, moje fyzické tělo, moje duše byla v souladu, aby věřila jeden druhému fakticky, tak to posouvá člověka celý život. A já bych řekl, že člověk se narodí poměrně v jednotě, pak ho ten svět naprosto rozboří, když si to vezmu, to, co on vidí před sebou a začne pochybovat o té jednotě a trvá to nějaký život, protože on musí neustále o něco bojovat. Ale pak zase přichází ten pohled zpětně, kdy si říká, proč to všechno dělám, jaký to má smysl a začne se vyladěvat a začne si uvědomovat znova zpětně sám sebe. Takže je to proces, který asi absolvujeme všichni a je výborný, když to ten člověk po určitém věku, když dosáhne určitý moudrosti, tak se k tomu vrací, k té jednotě. A může se klidně stát, že ji nikdy nedosáhne. V mý práci, kterou dneska dělám, která je zdánlivě na první pohled business poradenství, business coaching, to znamená, já se snažím těm lidem pomoct v tom, aby nalezli sami sebe, aby byli úspěšní v tom, co dělají, aby dělali právě to, co je jim nejbližší,
tak tam je krásný, když oni najednou sami pochopí ten rozpor. Já řeknu teďka nádherný příklad, který se mi stal minulý týden a musím říct, že jsem se přitom opravdu, opravdu smál. Je to velký, jako bych řekl, ředitel, dělá to 25 let a teď popadly takové pochybnosti, že vlastně není dobrým ředitelem. Že vlastně on je slabý ředitel. Že on vždycky těm lidem jaksi podvolí. Že on je submisivní. Že on vždycky jako vytváří takový kolektiv, který si bude rozumět a který nebude konfliktní, protože on nesnáší konflikty. Pro něj jsou konflikty něco hroznýho. A on slyšel a četl, že řízení lidí a řízení firmy a řízení velké společnosti je především o konfliktech a o prosazování a tak dále. A to mě hrozně rozesmál, protože já mu říkám, my si tykáme a já mu říkám, Luboši, prosím tě, teď jsem si vymyslel to jméno a říkám, Luboši, ale jak je možný, že teda s takovou velikánskou slabostí si dosáhl tak velkého výsledku? Vždyť je to přesně naopak. Vždyť právě to, co ty považuješ za největší slabost, je tvoje největší bytostná přednost. Díky tomu si dokázal to, co si dokázal. A ty vlastně neděláš nic jiného, než v duši seš opravdu člověk, který nechce s nikým jít do konfliktu. Chce být příjemný, chce pomáhat těm lidem. Je, jak se říká, na jejich vlně. On opravdu je činí důležitými. To je nádherný. Jo? Kdy on najednou pochopil, že řídit lidi znamená učinit je v jeho očích důležitými, významnými. A ty lidi pro něj udělají daleko víc, než kdyby jim přidával ty příkazy. No a my jsme se tomu oba smáli a on říká, no to není možný, to není možný. Celý život se domnívám, že to dělám špatně. Takže tady ta jednota, když se takhle najde, když se takhle objeví, tak je to krásný, je to nádherný. A musím říct, že mě to potom s těma lidma daleko ještě víc baví, když to dokážou, když se to dokáže takhle odhalit. Většina lidí trpí tím, že není v jednotě jenom proto, že si nepřiznává sama sebe. Víš, mě vždycky napadnou, mě vždycky ten strom se rozkošatí. V jednom okamžiku mně myšlenka padla na knihu Alchymista, která je úžasná v tom, že člověk vyjde z jednoho bodu a jde do toho světa s tím baťuškem hledat sám sebe a pak vlastně málem zmučen a znaven tou cestou spočine na tom místě, kde vzešel a tam najde ten poklad. To je neuvěřitelná metafora, protože člověk to má vlastně celou dobu u sebe a vlastně je to na tom začátku, a to je to, co jsi říkal, že se narodíme v určité jednotě, která je pak rozbitá okolnostmi, našimi pochybnostmi, hledáním cesty a vlastně návratem sám k sobě. A pak mě myšlenka padla na určitý blog. Já už nevím, kde to bylo, není to podstatné, ale ten blog byl o tom, že také lektor, coach říká, tak všechno, co se vám nelíbí a nechcete, aby v tom životě bylo a co vám dělá jako nedobře, tak to ze svého života odstraňte a uvidíte, co tam přijde. A teď tam popisuje situaci, že teda se rozejde s partnerem, odejde z práce, všechny ty věci. A já vlastně tak jsem nad tím úžasle to pozorovala, říkala jsem si, to je takové sčitatelně jednoduché, ale je to opravdu pravda, protože není to to, že máme to, co máme mít, a jenom ta cesta je k tomu to pochopit, protože ten neustálý boj hledání toho, co chci já, není to demonstrace vlastního ega, protože jak svět pak může být v souladu, když jsme stále v nesouladu a zaměřujeme svůj mysl na to, co nechceme. Protože čím více posilujeme toho jiného vlka, tím víc dostáváme toho vlka do popředí, že jo? A navíc ta harmonie života je právě o tom, že je prostě den a noc, měsíc a slunce
není nic dobré ani špatné. Ono to je prostě jenom takové, jaké to je, a je to vlastně ta harmonie a jednota, je to o tom našem nazírání na tu věc, tak tam to je pro mě moto jednoty, protože není každý den svátek a musím se s tím vypořádat. No a v každém případě, co se týká toho vedení lidí, já myslím a firem, ano, ono to totiž není o tom diktátu. Já si myslím, že je to o té komunikaci a o naslouchání, ale tady pak jako mám velké téma, a to je, jakoby, jestli vůbec společnost jako taková a národ může být v souladu. A jestli my jako svět můžeme být v souladu a máme za sebou velmi náročných 14 měsíců pandemie, a tady mě tak strašně moc schází soulad. Jo, já bych to možná posunul do víc optimističtější varianty. My už jsme se o tom bavili. Já opravdu miluju jakékoliv změny. Jakékoliv změny, i když jsou nepříjemné. Protože už vím, a to už trošku mi to trvalo, než jsem to pochopil, že překonání té změny, když to řeknu jako bík, protože jsem narozený ve znamení bíka, tak to utrpení mě pak přináší slast. Buddha říká, že se máme zbavit všeho utrpení, tak já někdy to utrpení speciálně vyhledávám jako to, že ráno velice nerad cvičím, ale když jdu ven a je tam, dneska tam byly 3 stupně, a já teda se zaťatými zuby cvičím a postupně se vylaďuju, jak říkám, a na konci toho cvičení říkám, ježiš, to bylo nádherný. A ten pocit oslavný, kdy si potom dám kousek chleba, který má takovou chuť, která se nedá s ničím srovnávat, tak mně připadá, že to, do čeho jsme se dostali jako společnost, je dobře. My jsme potřebovali nějaký zásah, my jsme potřebovali opravdu otřást sami sebou. A to otřesení řada lidí pořád ještě nepochopila, nezavnímala. A ten rozdíl, co se bude dít teďka dál, bude opravdu vidět v tom, kdo ten otřes pocítil, kdo pochopil, že potřebuje žít trošku jinak. A že potřebuje žít daleko víc v té komunitě, mezi lidma. A to si myslím, že jako se všema kolem sebe, se kterýma se bavím, tak to nádherné, co je, že i ty lidi, kteří dřív odmítali, ježišmarja, mě ty lidi lezou na nervy, já bych nejradši byl na nějaký samotě, tak dneska si uvědomujou, že žít v komunitě s někým, někoho se dotknout lidsky, někoho pozdravit, někoho jenom uvidět, tak, že to je stejně tak dobrý, jako když já po tom hrozném cvičení si dodát ten kousek chleba, který je vonavý a ten salám na tom neskutečně chutná. Tak to bych řekl, že se dneska děje. Je mi líto samozřejmě těch lidí, kteří na to umřeli. Na druhé straně ta společnost se teďka začíná, a teď to můžu brát jenom jako subjektivního pohledu, tak jak to vnímám já, nejsem ani politik, ani ekonom, nic, ale jednoznačně vnímám té své oblasti rozkládání těch velkých byrokratických struktur, které se nahoře ještě stále drží u moci, jo, díky těm manažerským poučkám, ale fakticky oni už jsou dneska bezubí. Lidi nepotřebují být řízení. Lidi potřebují být možná podporovaný, jo, vedený, koučovaný, motivovaný, ale určitě neřízený. To už se dneska ukazuje. A čím je ten stát neschopnější, čím ty velké firmy nahoře jsou méně a méně schopnější, čím vyžadují brutálnější, byrokratičtější a hloupější věci, a to se děje v těch obrovských firmách, tak tím víc ty lidi dole si uvědomujou, jak to záleží na nich, jak to prostě musí fungovat samostatně. Takže mně se tato situace, do které jsme se dostali, moc líbí, protože řekl bych, že řadě lidí, kteří si nebyli úplně jistí, tak najednou si uvědomujou, že ten život stojí jenom na nich. Že ten stát, který lže,
který jim něco slibuje, který neustále chce něco přerozdělovat, rozhodovat, který chce mít moc nad těmi lidmi, takže je vlastně úplně bezubej. No. Tak to je něco, co v té harmonii dneska se mi zdá, že začíná silně rezonovat. Zatímco lidi, kteří už opravdu nic neumí, protože byli v těch velkých firmách, a dneska se na mě mnohý manažeři na to zlobí, zrovna nedávno odmítli mě, abych u nich dělal workshop v jedné velké firmě, protože říkám názory, kterým se jim nelíbí. A já měl z toho velikánskou radost, protože když se někomu moje názory nelíbí, tak to znamená, že v něm rezonují. Jo? Nejhorší by bylo, kdyby jim to bylo úplně jedno. Takže mě je úplně jedno, jestli někoho rozlobím nebo někoho nadchnu. Ono to má možná daleko větší efekt, když někoho naštvu, než když někoho nadchnu. Tak ta situace se opravdu vyvíjí podle mě dobrým směrem. Pavle, téma v jednotě. Když jsi začal psát ty mimořádné knihy Únik z průměrnosti a dokonalý život, byla to pro tebe cesta sebe samého k sobě a do jednoty? To je opravdu otázka, kterou si na začátku člověk neuvědomuje. V tom prvním díle to bylo spíš vypsání se z těch situací, které jsem zažil, které jsem viděl, které možná se mě zatěžkávaly. Ta druhá kniha, to máš pravdu, najednou se mi začaly otevírat věci a spojitosti a souvislosti, které já jsem si vnitřně neuvědomoval. A ta druhá kniha mi strašně pomohla v coachingu a práci s lidma. Obrovsky, protože tím, jak jsem se začal trošku vyznávat sám sobě, tak najednou jsem měl daleko větší prostor vnímat ty druhé lidi úplně bytostně. Jo? Dát jim tu pozornost, tu plnou. Na každém tom setkání oni jsou pro mě jakoby znova nepopsaný list, který nemusím kritizovat, hodnotit, posuzovat, nemusím se vracet k minulosti, jako kdyby to ve mně bylo. Takže to mě obrovsky pomohlo. A teď se teda musím přiznat, že se peru obrovsky sám se sebou až do rozpolcenosti v té třetí knize, která zatím má spoustu názvů, jo, Návrat ke svobodě, teď jsem ji nazval Zrození, a kde teda se ten hlavní hrdina v jeskyni dostane do modré stěny. A ta modrá stěna je vlastně bezčasová a dojde tam k rozdělení té jedné bytosti na mnoha další bytosti, se kterými on vlastně komunikuje, zjišťuje, že v každém z nás je neuvěřitelné množství jiných lidí, jiných duší, se kterými si vlastně povídáme, mluvíme, hovoříme. A musím říct, že mě to teda obrovsky naplňuje, ale současně mě to neskutečně ždímá. Takže ano, k té jednotě, k tomu souladu, kdy člověk trošku se harmonizuje sám, tak v ten moment začínáš mít touhu se harmonizovat s těma dalšíma lidma, s tím světem, s tou společností, s tou přírodou. Takže je to nekonečný proces, nádherný, který vlastně nebude končit smrtí, ale já předpokládám, že bude pokračovat. Tak ve smrti je znovu zrození. My teď připravujeme takovou unikátní kolekci, která se bude jmenovat Eterno by Helena, Věčná hojnost, a bude to takový soubor krásných věcí. A my tam máme témata Věčná hojnost, znovu zrození, nové začátky, přátelství, odvaha, strom života a podobně, tak já bych řekla, že to je takový krásný jako soulad. A to, že říkal si modrá brána, modrá zeď. Ano, modrá stěna, ona totiž vychází, já jsem mezi tím potřeboval napsat něco dětskýho, takže jsem napsal dětský detektivní příběh, který se jmenuje Časohrádky. A v těch časohrádkách je právě jedním z těch hlavních zajímavých věcí je ta modrá stěna, jo, do které ty vstoupíš, rozplyneš se a v tom rozplynutí hledáš sám sebe a dokud sám sebe nenajdeš, tak ta stěna tě nepustí dál. Jo. A teď, protože si to vymyslel ten můj hrdina z téhleté knihy, tak vlastně tahleta
pohádka, ty časohrádky jsou takovou jakoby předehrou pro to, aby on v tomhle tom třetím díle se k ním vrátil a řekl, Jožíš, to jsem vymyslel sám a teď to zkouším na vlastním triku a zjišťuje, že být v té bezčasové stěně není vůbec jednoduchý a že vymyslel něco docela hroznýho. Podívat se sám na sebe z těch různých pozic. Jo. Že je to otázka smrti, o který ty si teďka zavadila, otázka harmonie, jak vůbec, a to mě napadá s každým rokem dál, jak umřít v té harmonii, v té jednotě, tak jako to někteří lidi opravdu dokázali, jo? Kdy jednoduše na konci řeknou, já jsem si to prožil, vykonal jsem, co jsem měl vykonat, jediný, co za mnou zbydou, jsou skutky, všechno ostatní nemá smysl. A to je krásný, když to poslouchám. Pavle, kolik bude postav v téhletý další knize? Tam neúplně, že bych to chtěl prozrazovat, ale dojde právě ke sjednocení, když ty říkáš jednotě, Richarda a samozřejmě Johna. Protože možná, že už si to někdo uvědomoval v tom druhém díle, ale tihle dva jsou si mnohem blíž, než si vůbec dokážou uvědomit. A na konci bude asi šokující zjištění, protože paradoxně poprvé se mi stalo, a že jsem napsal dřív konec, než ten průběh. Jo. A, takže ten konec bude šokující a není tam víc postav, protože ty postavy už potom odvádějí od pozornosti. Ta hlavní postava se potkává s těmi, kteří jsou kolem něho, kteří jsou vlastně jeho patroni, kteří jsou jeho andělé, kteří si vzájemně vypomáhají. Takže on se tam samozřejmě s nimi potkává. A na konci přichází ten velikánský šok, který on nečeká a se kterým se buď to vyrovná, nebo se nevyrovná, ale to už bych prozrazoval příliš. Takže nebudou tam žádný další hrdinové. Mně se u těch knih a u té druhé knihy mimořádně líbilo, působilo to fascinujícím dojmem a takové právě už jako náznak toho putování v kvantovém čase, to znamená v jeden okamžik je člověk na dvou místech a ještě v různých časových obdobích, že si tam čerpal z historických událostí nebo si se inspiroval historií a vlastně si tam dával mnoho věcí do souvislostí. Prosím tě, jak tě toto napadlo? Kde bereš vůbec zdroj vlastně těchto jakoby dějinných informací, kde si to třeba kontroluješ a budeme se s tím potkávat i v tom třetím díle? Určitě. Třeba úžasný je, že o Rasputinovi, který je ještě v tom prvním díle, jestli si vybavuješ, tak to možná prozradím, byly tři hlavní zdroje. První zdroje bylo to, že jsem v Rusku opravdu vytáhl od svých kamarádů, kolegů všechny knihy, které o Rasputinovi byly napsané. Jo. A musím říct, že ten rozpor mezi tím, jak ho vnímají každý z těch autorů, byl neuvěřitelný a o to víc mě to jako lákalo. Tak to byl první pohled. Druhý pohled jsem teda šel, tam samozřejmě stejně jako kdekoliv na světě, nejvíc informací je v církvi. A já jsem se teda dostal církevním hodnostářům, který o Rasputinovi věděli obrovsky. A ty mě úplně šokovali, protože ty se na něj dívali opět jinak. Takže to byl druhý pohled. A třetí pohled je, že jsem chtěl s tím Rasputinem promluvit a ty už víš, že k tomu používám, tady něco prozrazuju svoji sestru a ten rozhovor, který tam je s Rasputinem, je opravdu víceméně od mé sestry, kdy jsem mu položil několik otázek a moje sestra jako médium mi pomohla na to odpovědět. Jestli je to tak nebo není, můžeme o tom polemizovat, ale to, že odpovídala v tom jazyce neuvěřitelným, který já jsem si představoval, tak mě fascinuje. Takže to jsou rozdílné zdroje. A po té první knížce jsem se hodně zastyděl,
protože já jsem člověk nedoučený, jo, z hlediska filozofie, historie, literatury, hodně neznalý. A po té první knížce jsem začal neuvěřitelně teda studovat, co se dalo. Jo. Lapal jsem po dechu, ptal jsem se těch lidí, kteří čtou ty hloubavé historické věci. A ať chceš nebo nechceš, tak se nakonec dostaneš vždycky k tomu ústřednímu tématu, a to je téma člověk, a to je filosofia neboli ta láska k moudrosti, takže nakonec všechno směřuje k tomu, že ty hlavní postavy západní civilizace, jako byly ty tři, Platon, Sokrates, Aristoteles, jo, plus mnoha dalších, jo, třeba ta platonistka, že jo, tak ty tě neuvěřitelně oslovujou a čteš další literaturu třeba z 18. 19. století od filozofů, jako je Nietzsche, jo, tak najednou vidíš, jak se to tam všechno odráží. Takže to je ten zdroj, o kterým já neustále se opírám, a teď právě dneska budu mít hrozně zajímavý coaching, který po mně vyžaduje jeden pán, který mu je 75, což je neuvěřitelný, že ode mě chce coaching 75-letý člověk, který se cítí, že neumí vydat ze sebe lásku, že neumí vydat ten vztah, že všechno cítí chladně. A tak to téma je teďka Jung, který napsal jednu stať, jmenuje se O životě po smrti, a jak on to vnímal, takže celý ten rozhovor bude na tohle téma. No, já bych řekla, že tam, kde jsme začali, téma v jednotě, jednota, moudrost, prožitek a návrat sám k sobě, tak to byl třetí díl vyprávění Heleny s Pavlem Vosobou. Pavle, já ti nesmírně děkuji a těším se na další povídání. Taky děkuju, bylo to krásný s tebou, jako vždycky, si vyprávět, a případně na další setkání se těším také. Ahoj. Ahoj.